Ahoj Berušky, ahoj, kočko, nejenom látěl jsem ti moc třeba větvem, já doufám. Tak co přátelé, jak vám dneska mrznou prdelky? Je teplo, jo? No tak ani ne. Jako jste na parníku, krizi, kares, tak přátelé, i kdyby chcelo, tak ten déšť by tady se vypařoval, takže můžete být úplně v klidu. Takže já doufám, přátelé, že se to tady dneska pořádně užijeme, ano? Mě teda faktem, že já se moc omlouvám, nebudu moc dlouho mluvit, protože jdeme nějak do zatáčky a ono se fakt blbě vyvažuje. Takže já pozvu sem na tuto úžasnou scénu moji další krásnou kolegyni, která, přátelé, když já to tady rozjela v tom karnevalovém stylu, tak ona naopak to zase rozjede v disco stylu, protože přijde s nádhernou písničkou, která, přátelé, se jmenuje Call Me Maybe. Prostě zavolej mi třeba, možná snad. Já doufám, přátelé, že Jessica May bude taky volat úplně všichni. Dámy a pánové, Jessica May! Wishing them well, don't ask me, I'll never tell. I look to you as it fell, and now you're in my way. I trade my soul for a wish, pennies and dimes for a kiss. I wasn't looking for this, but now you're in my way. Your stare was holding, red jeans, skin was showing. Hot night, wind was blowing, where you think you're going, baby? Hey,
krásné dobré odpoledne na Parníku, ten šího ode mne od Česíky. Ahoj! Já jsem na sebe nasraná, že jsem si tu hlavu nevyholela. No. Teď obzvlášť. Přátelé, já tady nebudu dlouho zdržovat a pošlu vám sem dámu, která má vlasy, které ty vlasy vydrží. A nepřijde sama, přijde s dokonalým samcem a půjde to právě o ty dva. A Julia Landis vám na začátku říkala, že dnes během dnešní plavby zažijete jeden velký comeback. Dámy a pánové, ten comeback právě přichází. Buďme rádi, že jsme jí před 2 lety na Parníku Tyrš, kde svou kariéru, jak už tak bývá, na chvíli zakončila, že jsme jí nepohřbili, protože právě teď se vrací dokonalá Tiffany Magic. Never.
Krásný dobrý odpoledne, přátelé. Dovolte i nám, aby se vás co nejsrdečněji přivítali zde na parníku Pirš spolu s vámi. Takže krásný odpoledne, krásný večer, krásnou noc. Přátelé, ahoj! Tyhle po těch dvou letech, to je mazecto. Ale přátelé, pro dnešní den spolu se mnou, a není to naposled, úžasný kamarád a kolega Honza! Přátelé, se tím, že jsme se ještě nikdy na těch plotých nezabili, protože to je fakt něco, jako si vymyslíte choreografii, máte to vypilovaný a pak se na teda nevypnoute a zjistíte, že to je všechno úplně v hajzlu. No ale, přátelé, nás teď čeká dáma, kterou si myslím, budete všichni moc dobře znát. Schválně, tipnete si, kdo by teď kam přijít. Já věděla, že ji znáte. A teďka si představte, jak znáte Vlastu, že je divoká, že je, jak bych to řekla slušně, rajda, nebo prostě představte si, že ona opravdu hledá opravdu tu pravou lásku a už se vidí u toho oltáře. Tomu byste nevěřili, ale i ta Vlasta chce dosáhnout toho uspokojení té svatby. Takže přátelé, doslova, jako pri oltáři přichází slečna Vlasta. Jedna hvězda na nás dívá. Oh, jsme druhá, já to vím.
toč, nahrýznu bez oboch strán. Aj keď bolo krásne, nepatrilo nám. Láska Bože, láska nešla okolo. Už to nejde vrátiť, už je neskoro. Nájdi si iné, také, aké chceš. Nájsť, keď v tvojej zime, poď, kto to vie. Nebudem ti tieniť, len si pamätaj. Jsem zvyklá vždycky na ty večery, ale to přijde, nebojte se, ono se se... Ale Evičko, ty vole do trhele. Kam jsi to strkala? Co? Co jsi dělala? Přísel loži. Kec. No, pověz, co dělala? Skákala přes čluny. Přes čluny? To je co, přes čluny? To je jako to... Jo, a přeskočila jsi všechny, Evičko? Nepřeskočila. I takové dny jsou, ale... Mezí přátelé, já jsem hrozně ráda, že tady sedíte, že úplně tak máme divadelní představení dneska. Jsi nevěděla, že tam máme na místenky. A je to báječný. Já doufám, že všichni vidíte, jste všichni uspokojení, teda spokojení zatím. To je úžasný, takhle my to máme rádi. Zase přátelé, my totiž pro dnešní párník jsme si vybrali tak po kolušku. Prcina. Ale... Zase přátelé, my jsme si pro vás udělali dneska takovou... To už není koloušek. To už je stará vidra. Ale... Drazí přátelé, samozřejmě máme dneska novinku, protože my jsme rozdělili ty dvě části, jak vždycky byly, tak jsme ty dvě části ještě rozpůlili. Takže dneska budou čtyři části, drazí přátelé. Takže budete mít možnost mezi tím si zatančit, takže za Janči mám tady, vítáme tady nové bratry v triku, poprvé na parníku s námi, jak s náma samozřejmě vystupuje, pořád. Samozřejmě jsou jich dispozici, jo, ale to už záleží na nich. A já bych teď samozřejmě, drazí přátelé, ať bych to dlouho nezdržovala, protože program je opravdu nabitý, tak bych teď ráda pozvala na plac naší úžasnou, mega americkou star. Určitě všichni víte, která zpěvačka je královnou popu. Madonna. Jedna říká Lady Gaga, hovno. Pořád je to Madonna, drazí přátelé, prostě ta je nesestřelitelná. A samozřejmě já myslím, že tady u nás na Tvarníku Madonna chybět nebude a nesmí. Takže jenom pro vás, za velký, to není ona ještě. To je Paloma. Ale za velkou potlesku přivítejme Madonu Ciccone Prcane. Thank you.
of a magazine. Grace Kelly, hollow jeans, picture of a beauty queen. Jean Kelly, Fred Astaire, Ginger Rogers, dance on air. They had style, they had grace. Rita Hayworth gave good face. Lauren Catherine, attitude. Betty Davis, we love you. Ladies with an attitude. Ellen, we're in the mood. Don't just stand there, let's get to it. Strike the pose, there's nothing to it. Musíš počkat, já se to musím vypnout, víš? Co ty Šípková tady vele s tou nohou pořád takhle couráš? Ty jsi byla jednou, přátelé, jako kam, že nám trošku čůrá, co? Ty to zatáhneš, aby na mě nechcelo? Ale tady na tu paní může pršet, víš co? Ona by se potřebovala vykoupat. No ale já nevidím, jaký jsou lidi nahoře, to je špatně. Halo, já tam vidím jenom nohy. Nějaký takový laciný. Že jo, já si to říkám, ale Libuško, koukej, tady ta paní, jaký má divný růžový takový balerínky, to se nosí teďkon. To, co má ten divný šátek. Dobrý. Přátelé, nic. Máme tady závěr naší první části, ale než já odsud odejdu, já bych chtěla strašně poděkovat vlastně bratrům v triku, kteří jsou tady na našem parníku, kteří nás zvučí úplně poprvé. A přátelé, jaký jsou? Jeníček s Davidkem a Lucie Parník je dneska samozřejmě i váš. Teď si dáme, já nevím přesně kolik je hodin. Kolik? Čtvrt na šest, jo. Ty vole, co tady budeme 3/4 hodiny dělat, protože přátelé, další čas začíná přesně v 18 hodin, protože slečna Vlasta Walter, ředitelka dnešního parníku, nalajnovala to přesně na minutu, takže kdo nezmokne, nebo kdo chce, pojďte sem, protože teď momentálně bude diskotéka, v 18 hodin, pokud nezmoknete, se tady všichni sejdeme. Takže přátelé, na